Vltava v Praze byla o víkendu plná vodních skútrů. V Braníku se jel závod evropského poháru. Mezi ženami zazářila teprve 13-letá Terezie Procházková, která byla ze všech nejlepší. Tak téhle dámě s číslem 2 je teprve 13, má ale pořádnou kuráž. Po Vltavě se řítila rychlostí až 90 km v hodině. Doma naprosto dominovala v rychlostních disciplínách nejen mezi juniorkami, ale i mezi ženami a pojistila si vítězství v evropském poháru. Celkem se do Prahy sjelo přes 100 závodníků a závodnic ze 17 zemí. V kategorii freestyle z Čechů zazářil Robert Nedvěd, který předvedl i obávaný backflip a vybojoval svůj první titul mistra České republiky.